Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem Zery Software Inc. Budeme pokračovat do naší vývojářské firmě, kterou jsme si minule započali. Já jsem to jenom mírně rozšířil, protože jsem si říkal, jako nadělám si něco dopředu, aby jsme se taky někam dostali, ale zase na druhou stranu nechci úplně minout a přeskočit všechny takový ty drobný, leč celkem zásadní kroky, se kterými se budete setkávat. Ono to samozřejmě celkem logický a jednoduchý, ale proč si to neukázat, že jo, když už to hrajeme. Takže já jsem lehce rozšířil náš tým, najal jsem si novou programátorku, my to spustíme, jen tak pomaličku. Nová programátorka se jmenuje Trina Reed a je zběhlá v čem? Je zběhlá ve 2D, protože jsem se podíval na sebe. Je docela důležitá věc se podívat takhle jednou na sebe, čas od času do zrcadla, ale hlavně tady v téhle tabulce, kde vidíte, v čem jste dobří. Vy jste tak nějak jako záleží. Jak si to nastavíte za A, za B, jste docela zběhlí tak nějak jako ve všem. Umíte od každého něco a samozřejmě od každého něco umíte blbě, ale aspoň tak nějak, že jo. My jsme najali grafičku, já to teda zapauzu, ať tam bytečně utíká čas, a teď jsem se koukal jako, OK, protože jsem měl jeden projekt a hlásilo mi to, že nejsem úplně schopen v 2D programování, tak jsem si říkal, ne, v systémovém, a přitom to mám teda tady zelený programování, systémovým programování, že nejsem zrovna jako zběhlej, jsem si říkal, OK, ale systémový programování jsem si všiml jako, není zase tak špatný, 2D programování je úplně příšerný, tak jsem si našel tady v té naší personální agentuře programátorku, která 2D programování docela zvládá. Zvládá i ten základní skill. Systém opět celkem naprd, takže to je nemilé. Příští programátora bude muset hledat v systému. Ale síťové programování je super, což my tady máme taky celkem OK. Audio a algoritmy nám haprujou. Takže to byla nová členka týmu a já se ještě vrátím k tomu, co bylo v minulém díle, že nám tady ta naše grafička Becky Andrewsová měla problém v té práci v tom týmu. Já jsem říkal, že to vyřešíme tak, že si uděláme vlastní kancel, což je jedna z možností, ale je to zbytečný. Samozřejmě to tím vyřešíte, ale je to zbytečný. Prostě problém byl v tom, že já jsem ji automaticky přiřadil do týmu speciálního. To se dělá zde, kde máte seznam všech svých zaměstnanců a můžete jim dávat ty role, grafik, programátor a tak dále, a přiřazovat je do týmu. Můžete si vytvářet vlastní týmy a můžete mít tým designérů, tým programátorů, tým grafiků, můžete mít jakýkoliv tým, můžete mít tým složen vlastně ze všech těch tří různých profesí a jeden tým pak v pozdější fázi hry můžete mít tým, který bude pracovat na, já nevím, nějakým grafickým softwaru, tým, který bude pracovat na zase nějaký, nebo na herním engineu, pak na hře samotný, pak nějakým grafickým programu, na audio programu a tak dále. Můžete mít víc týmů a vzhledem tomu, že můžete tady mít víc pater toho baráku, tak samozřejmě třeba v každém patře může být nějaký jiný tým, ale každopádně proč se jí nelíbilo, že pracuje nebo proč se jí blbě pracovalo, bylo to, že byla přiřazena do jiného týmu a oni jsou rádi, když jsou v tom svém týmu v té jedné místnosti. To znamená, kdybych já tady zase přiřadil někoho do jiného týmu, tak by z toho nebyli nadšení. Ale hned, jak jsem jí dal do toho core týmu, do toho jádra, do toho prvního nejlepšího týmu, tak z toho byla nadšená a už je zase pilná včelička. No, my máme tady jednu zakázku, jeden kontrakt jsem vzal, ještě našetřil jsem si mimochodem nějakých 120 000. A stoupá nám popularita naší firmy, to je docela důležitý. Si myslím, že ze začátku, než začnete vůbec přemýšlet o tom, že si vezmete nějaký zakázku, nebo že si začnete vůbec přemýšlet o tom, že byste vyvinuli nějaký software, tak je dobrý tohle z toho dostat co nejvíc, to půjde, a hlavně našetřit docela peníze. Já teďka přemýšlím, že ještě nebudeme vyvíjet vlastní software, možná dneska s tím započneme, ale ještě to tady rozšíříme nějak. My teďka designujeme tuhle zakázku a programátorka teda se nudí, protože ona je programátorka a tohle je část pro designéry, takže to dělám já. A grafička se nudí, protože máme zakázku pro grafičky, tak se podíváme, jestli máme něco pro grafiky. Bohužel máme jenom tohle a to vyžaduje 3 aspoň. A to bychom si jednou nedali. Takže víte, kolik jsem to tady už takhle splnil, jedno na konci byla pozdě, tam bylo penále, myslím, že tady pozdní, penále za pozdní doručení 3600, takže to jsme docela nezvládli, tak dej to do vývoje a teď už programátorku bude makat taky na tom, ano, grafička se stále nudí, dneska se asi v práci ukouše nudou, protože pro ní nic nemám.
My bychom mohli teďka, jo, a mimochodem záchod jsem tady udělal, záchod a automat a ventilaci. Tak, pojďme si ještě povědět, teda zatím, co budu programovat tuhle zakázku, povědět něco k těmhle věcem. Jestli jste hráli někdy Sims, nebo jste viděli Sims, tak víte, že ty vaši panděláci v Sims mají nějaké potřeby a nějaké přání. A ty potřeby a přání jsou vyjádřeny různýma grafama, řekněme, prostě takovýma len s těma sloupečkama. Položenýma. Aha. Znázorní jejich energii, hlad, močový měchýř, stres a nějakou socializaci energie. Samozřejmě to je jasný, že jsou unavený, tak se jim hůř pracuje. Hlad, jasný, mají hlad. Bladder, potřebují na záchod. Stres, když na ně naložíte moc práce, budou se stresovat. Jo, ale zrovna tohle z toho je ovlivněno. Pokud se tady k tomu dám dostat nějak tady, tak je ovlivněno tímhle. Čím víc to budete mít posunutý doprava tady, tak tím snáš tu osobu vystresujete. Jo, kdyby to bylo tady třeba, tak bude docela těžký ho vystresovat, ale zase bude línej. Ideální je proto tohle z toho mít co nejvíc ve středu. Možná bych klidně řekl, že zde. Tyhle ty dvě políčka, takhle, tyhle tři asi. Tyhle tři, tohle to je, tady tohle je horší než tohle. Ideální střed, nebo to a případně to. Tyhle ty dvě už zas tak jako výrazně negativní nejsou na jednu nebo na druhou stranu. Tohle to znamená, že tvrdě pracující, tohle to znamená, že se zase rychleji učí, tohle to, že je nezávislý a tohle to zase, že pracuje líp ve skupině nějaký. Takže bych to viděl asi tak, že lidi, kteří jsou víc nezávislí, by chtěli samostatný kancel a ty lidi, kteří jsou tady v tom víc do toho social, tak by rádi třeba pracovali v tom open officeu, ale tak to už je pak v takovém mikromanagementu spíš. Tady máte když tak jenom, jak se jim tady pracuje, líbí a tak dále. No a já, proč jsem tady postavil všechny tyhle věci, které jsem postavil? Protože ještě jsme měli zatím jenom tuhle grafičku. Becky Andrewsová začínala mít docela často hlad, tak jsem jí postavil tady automat na nějaký dobrůdky, takže tam vždycky jde, něco si tam koupí a je šťastná za to, že si může napapat tady u stolu nějaký chipsy nebo bůh ví, co tam všechno je. A druhá věc se dělá, že si chtěl na záchod, což se nedivím, po 8 hodinách práce, komu by se nechtělo, takže jsem musel vytvořit tady takovouhle 2x2 místnostku, to ono stačí do začátku, ono to, já myslím, že v té jedné hře, co si hraju, tak mám pláho, kolik tam mám, tak zaměstnanců 10 a furt mám takovýhle záchod. Ono pak spíš záleží na pozici toho záchodu, jo? Že když máte kancel takhle velký už, a ten záchod je furt tady a ty lidi, kteří pracují tady, musí projít celou tou místností až na ten záchod, tak docela je to neefektivní, co se z času týče. Takže buď mít záchod ve prostřed, anebo jich mít víc. Že? To už je samozřejmě pak otázka priorit a místa a všeho možného. Zakázka dokončena, přesuneme do beta fáze a budeme odbagovávat. Takže záchod. Do záchodu asi úplně speciálního mísa. Já se mi tam líbilo to okno, ono se jim taky docela líbí, když je tam okno, přirozené světlo a světlo jako takový klasický. Další věc, co jsme tady udělali, je ventilace. Ventilace je důležitá, protože vám se tady střídají roční období. Máte tu převážně nejdůležitější léto a zima samozřejmě. V létě je moc velký vedro a jednak to ovlivňuje ty lidi a jednak to ovlivňuje tu techniku, která se moc zahřívá. Takže stačí takhle do každé místnosti, kde máte ty lidi a počítače, dát ventilaci. Nebo pokud samozřejmě ta ventilace musí mířit ven, že jo? Blbost, aby mířila do záchoda. Možná asi by to fungovalo, těžko říct. Asi ne. Ale můžete použít taky tenhle klasický větrák. Každá z těch věcí má své výhody, nevýhody. Tohle má výhody v tom, že odolnost 2 roky a spotřebovává to trochu elektřiny. Tohle spotřebovává ještě méně elektřiny, ale má to odolnost jenom rok. Je to... Tohle je hlučnější, ale je to šetrnější vůči životnímu prostředí a tohle to zase úplně není šetrný a není to tak hlučný. No, takže to už je pak na vás, na základě čeho se rozhodnete a co budete preferovat. To samý pak platí pro další věci. Máte tady ústřední topení, radiátor, máte tady malý nějaký ohřívač.
Jo, a můžete si teda vybrat, co chcete. Já teda upřímně nevím, jaká je výhoda tohodle. Jasně, $40, $80, cena, jo, OK, to v pohodě, ale sakra, jako $40-$80, to už člověk jako může dovolit, jo. No pak je tady třeba klimatizace už, ale to už jsou, nebo centrální vytápění, ale to už jsou taky pokročilejší záležitosti, když už máte velký barák a máte třeba, protože můžeme jít i sem dolů, a máte třeba strojovnu nějakou, kotelnu a takové věci. A tam to můžete dát, protože on je to dost hlučný a ty lidi to úplně nesnesou. Máme tady docela bordel, tak si zavoláme si úklidovou službu, že úklidová služba se nám vyplatí teďka víc. Hele, my jsme to odbagovali, necháme to ještě do příštího dne, máme 2 dny dokonce, takže můžeme odbagovávat, přeskočíme zbytečný čas. Tak, podíváme si náhodou, nemáme něco pro naši grafičku a my nemáme nic pro naši grafičku. To je docela pitomé, to je docela nepříjemné, samý programování. Tak, já si říkám, začneme rozšiřovat teda. Já jsem to chtěl rozšiřovat následujícím způsobem. Já, co jsem si hrál sám, tak jsem to udělal tak, že jsem tady udělal chodbu. 1x2 políčka, chodbu. A tady jsem udělal 3x3 kancly. Každý můj takový ten počáteční zaměstnanec, ty první, který byli s firmou nejdýl, měli 3x3 kancl svůj vlastní. Jo, tam se dalo dát spousta věcí. Ale říkám si, že to je docela zbytečný asi možná. Počkejte, podíváme se, hele, tohle zapauzujeme. Podíváme se na náš tým, jak jsou na tom. Becky Andrewsová. Social, úplně nejvíc social, takže ta bude ráda, když bude někde v tom, když bude někde v open officeu. Ty seš, škoda, že nemůžete otevřít víc těch karet, těch zaměstnanců, jo? Že nemůžu otevřít zvlášť Tinu Reedovou a Becky Andrewsovou a mě, škoda. Temperature, to se absolutně nelíbí a je taky hodně social, takže my si asi uděláme open office. Temperature, máme 10 stupňů, vidíte to, protože on už nastal říjen a už se asi evidentně tak ochladilo, že je tam zima, je tam jenom 10 stupňů. Takže my musíme udělat jednu zásadní věc a to postavit topení do téhle místnosti. Tak, pořídíme si normální radiátor. Teď se podíváme zpátky na topení, pustíme to lehce a teplota nám stoupá, ohřívá se tohle, už jsme přijeli, tak si to ještě zapauzujeme, protože já to chci tady změnit, než přijdou všichni do práce. Takže nebudeme dělat uzavřený kancly, ale uděláme si normálně otevřený a já bych to viděl možná. Já bych docela rád postavil něco z tohohle, protože tohle vy můžete stavit, jak se vám zlíbí, takže můžete, nebudou to prostě krabice, ale budou to různě zajímavě tvarovaný kanceláře, ale do toho se mi teďka asi úplně nechce. Hele, tohle je široký, takový zvláštní. Možná si postavím normálně jenom klasický obdélník. Já budu chtít ještě, než se vrhneme na naši nějakou první zakázku, tak já budu chtít najmout pár členů týmu ještě. Tak, když to postavíme, musíme mít 3x na šířku. Takhle. A když to teďka tak počítám, hele, tohle místnost necháme třeba jako lobby, případně tam může někdo dělat, jo, stále, takže to necháme bejt. Přemýšlím, jak to zde udělat. A koho tam narveme? Takhle, koho však tam narveme? Narveme tam mě. Narveme tam... tu novou. A mohli bychom narvat ještě jednoho programátora. Tak, to jsou 3 lidi. A ideálně to dává o 2 místa, takže 1, 2, 3 lidi se tam vlezou do tohohle z toho. Dáme to takhle zatím provizorně. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, najmeme další grafičku. Ale tentokrát, já to tady udělám trošku jiný. Protože já chci tady udělat chodbu i sem. Nejhorší je, že vy nemůžete dělat... Máme to
takhle, že vy nemůžete udělat tohle sto. Bum, a tady zeď. Jo, on to nejde utnout, prostě tu zeď musím nějak zakončit. Takový škoda. Škoda, ono teoreticky by to šlo udělat zeď a tady by šli udělat tyhle ty dveře bez rám, ty futra jenom tady. To by taky šlo. No, ale to je jedna věc. A počkejte. To je jedna věc. Počkej. No dobrý. No se to nechce uzavřít tady. Hele, uděláme to takhle, víš. A pak smažeme ty stěny, jestli to půjde. To stavení tady občas je takový... Jo, vidíte to. Ono to bere jako... A ono to bere... Tohle nechci smazat. Tohle můžu smazat? Nemůžu smazat, ale víte co. Tak. Teď můžeme smazat tuhle. Tuhle. No, tak. A teď jsme se konečně dostali sem. Protože já chci udělat i koridor zde takhle. A pak zde takhle kolem toho. A může, bude nám, budeme pak schopni vytvořit třeba tady další buňku a víc takových buněk. A tady to zatím takhle necháme, takhle to taky necháme, takže to bude docela dobré. A uděláme si tam dveře. I když možná by bylo, já jsem minule... Já jsem minule dělal dvojitou tu chodbu. Ale uvidíme. Teďka to necháme takhle. Tak. Dobrá. Ty, nebo spíš já, se přesunu semlec. A ty se přesuneš semlec. A vytvoříme tady novej komputer. V dnešním světě kompjutru, jutru. OK. A... Bum. Bum. Tak. Jo. A ještě by to chtělo, aby ty místnosti nějak vypadaly. A, takže... Aplikovat styl a takhle můžete jednoduše přesunout ten styl z jedné místnosti do té druhé a nemusíte zase zbytečně přepínat mezi interiérem, exteriérem, podlahou a každý hledat tu barvu, takže to je úplně super jednoduchý. Tak, ono ideální by to bylo teda jako vytvořit nějaký nový vzhled, ale mě se s tím teďka zase, abych se přiznal, nechce moc dělat, takže to dělat nebudu. Počkáme si, až na někdy jindy. Možná si to udělám, možná až budu hrát zase mimo natáčení, tak už jsme se někam posunuli. Tak to tam změním ty barvy, protože ty kancly můžou být hezky barevný, tak proč toho nevyužít. Takže to je jedna věc. Druhá věc, vy potřebujete taky ty okna nějaká tam mít. Ta okna tam mít nějaká, že? Tohle z toho jenom mimochodem se podívám, je to takovýhle mega okno, to se mi nelíbí úplně, takže to vyhodíme. A necháme tam jenom takhle jedno okno, druhý okno. Mimochodem, když podržíte shift, tak můžete dál používat a stavět tu stejnou věc. Takže takhle. A dále, zde máte věci, které podporují vaše zaměstnance nějakým způsobem. To je docela důležitý. Jo, zapneme si ještě hudbu. Mimochodem, světlo tam dáme. Jo, i světlo má nějaký tady vlastnosti. Takže třeba tahle lampa je šetrnější k životnímu prostředí než třeba tohle velký světlo. A to je sice hezký, ale my použijeme tohle velký světlo. Semhlec. To je jedna věc. Druhá věc, co se týče těch věcí, které... Jo, a potřebujeme zase, jak jsme si říkali, potřebujeme topení a potřebujeme taky ventilaci. Topení dáme semhle. Semhle. A ventilaci...
Ventilací bude sranda, protože ventilace dělá kravál. Jo, noise, hluk. A já ji můžu dát třeba sem. Protože když ji dáme sem, tak já budu sedět tady a mě to nevadí. Když se podíváme na hluk. Tady je to docela fajn, tady je to docela fajn. Problém ale bude pak s ventilací do budoucna zde, protože tady to bude zastavený celý, takže tam budeme muset pak dát tenhle ten větrák, ale to teďka vůbec nehrozí, takže zatím to uděláme asi takhle a nebudeme to řešit, že jo, to bude řešit někdo jiný. Já za pár dílů. Tak a potřebujeme taky kytky. Kytky nám zvedají náladu a zpestřují to to prostředí, takže si dáme jednu kytku sem. Já úplně nevím, jestli nějakým způsobem ty kytky, těch kytek záleží na tom, na té pozici, ale předpokládám, že vůbec. A další věc, náladu zlepšují i tyhle ty malby a já je rád dávám takhle přímo na tu jejich stanici, aby na ně mohli koukat. Takže koukejte na ně. Dám to sem proto, aby to tak nějak vypadalo, protože stejně já tady nemusím sedět věčně, že jo, můžu tam pak posadit někoho jiného a sebe přesunout někam do nějakého velkého hezkého kanclu. A další věc, co je docela fajn, tak jsou hodiny. Hodiny, jak vidíte, zvedají trošku efektivnost, takže my si sem takhle na druhou stranu dáme hodiny. Oni vždycky se budou otáčet a koukat, je, už jdeme domů, ne, nejdeme. Tak jo, tak až za 5 hodin. A dále, zde máte takovéhle věci jako tablet, nevím teda, jestli v 80. letech byl tablet už na kreslení. Je to možný? Nebo na malování? Já nevím. Pochybuju. Nevím. Ale každopádně programátoři využijí nejvíc... máte tady telefon, to je pro marketéra, máte tady tablet, to je pro grafika, takže vezmeme tablet a dáme to tady grafikovi. A... sem, tak. A sem. Tak. To dáte na stůl. Tam můžete mít mimochodem jenom jednu věc, takže druhou už tam nedáte. A sem sobě dáme teda kalkulačku, protože ta... Ne, sobě dáme tohle z toho. Možná? Sobě dáme tenhle ten pořadač na papíry, protože evidentně to podporuje tak nějak všechno. A my to potřebujeme, takže to je tahle věc. A tomu těmhle programátorům dáme kalkulačky, protože podporují nejvíc programátory. Tak, a já myslím si, že to jsme tak nějak vybrali všechno, co jsou servery, to zatím do toho si pouštět nebudeme. Potřebujeme ještě něco dát do tohohle? Nepotřebujeme. Teď už co jenom potřebujeme, je najmout jednoho programátora a najmout jednoho grafika. Takže, vezmeme naše HR, naše Human Resources, a vybereme, potřebujeme artist. A teď se musíte podívat, jo, sem vybíráte 2D nebo audio. Se potřebujeme podívat, koho vlastně potřebujeme. Becky Andrews je zběhlá ve 2D, ale audio jí vůbec nejde. Takže myslím si, že bych to chtělo najít někoho, kdo je dobrý spíš v audiu. Chceme promluvit o všem, hele, nabídneme trošku větší plat, abychom přilákali zajímavější lidi a budeme hledat za 2400. Tady skvělá kompatibilita, dobrá, ale skill nic moc, až tady Robin Hogan je ten vyvolený, protože přesně ve prostřed, jak jsem říkal, úplně ideální, tohle taky tak nějak blízko středu, perfektní a trošku umí i programovat, to je dobrý, ale on bude programátor, takže, teda on bude grafik jenom čistě, takže asi nehrozí, ale base skill 2D taky super a audio paráda, takže hire. Kdo sedí zde? Nikdo? Stay backy. Takže tohle se přiřadíme Robinu Hoganovi, takže to jsme úspěšně najali jednoho grafika novýho a teď budeme hledat programátora. Tady už máme na výběr trošku víc věcí. Systém, 2D, network a audio a algoritm. V čem pokulháváme? Já pokulhávám tak nějak asi ve všem. Stále to 2D jako... Ne, tady... jo, 2D, kódování, 2D. 2D systém, audio algoritm, tragédie.
Mimochodem Robinovi zadáme role artist. Děkuji. A ty jsi dobrá ve 2D, ale audio, algoritm a systém nic moc. Pane, abych se přiznal, nevím, jak moc důležitý a k čemu úplně bude audio a algoritm, samozřejmě k čemu. Když vytváříte software, tak můžete vytvořit audio tool, takže tam určitě budete používat audio, ale já se necítím úplně, že bychom vytvářeli audio něco. Hele, já si najdu systémovýho programátora, protože to je takový docela základ, který potřebujete a toho nemáme, takže zase 2400 začneme hledat. Skvělá kompatibilita, ale skill je mizerný, mizerný, až tady začíná být zajímavý skill na 59,5%. Hodně nezávislý, hodně si rychle učící, ale nic moc, nic moc, nic moc, nic moc. Utratíme další 2400 a budeme hledat znovu, ano. Ale prosím pěkně 71 skill a není to vůbec špatný. Já jsem ochoten přijmout, není to nikdo ještě lepší, ne, ochoten přijmout tenhle stresový level. Systém fajn, dokonce i audio fajn. Base skill super. Dobrá, to beru. Macy. Macy se jmenovala. Další ženská. Budeme normálně all female skoro. A Macy, ty budeš sedět tady. Ne, Moises Lane. Ha, máme Mojžíše. Paráda. Lidi, který najmete, tak se do práce dostanou až ten další den. Takže zatím nikdo. No, teď se mi právě někdo přihlásil k odběru, tak děkuji na YouTube. A já zde udělám jednu věc a to, že postavíme tohle sem, ne, tohle postavíme semhle, ne, tam nemůžeme, to je venku, to by se jim nelíbilo, kdyby museli chodit venku a další věc, jim tam postavíme super espresso machine, úplně nejvíc nejlepší espresso machine, který tady máme, jim dopřeju to nejlepší a co jsem to chtěl? Na tu vodu, tohle z toho. Tak. Aby se mi tady líbilo, tady dáme kytku a tady dáme obraz. Jo, a tady dáme ještě hodiny. Tak, to se bude spíš líbit takhle mně. Jo, ještě jsem si všiml, tady je knihovna. Knihovna zvyšuje skill. Room boost, takže jim boostuje trošku skill. Takže my tady prdneme knihovnu. Prd. A prd. Tak, výborně. Už to začíná být. Už to začíná být docela super. Tak, lidi, běžte si do svých těch, do svých komůrek tady každej. Pro ní zase nemáme žádný ten, že jo? Nemáme, no to je hrozný. Možná budu muset najmout dalšího programátora. Takže teď přemýšlím, jestli merge room, můžete spojit místnosti, select entire building, OK, select building floor, výběr, select employees, teď mě tak napadlo, add selected rooms to group, jo, jestli, protože až to budu třeba přestavovat, protože ta jednobloková chodba se mi zdá docela blbá, tak až to budu přestavovat, tak bych docela rád vzal celou takhle tu místnost a posunul ji třeba v opolíčko, jenom takhle doprava lehce, abych tady mohl udělat dvoublokovou místnost. To taky musí nějak jít. Myslím, že ta hra je docela chytrá na to. Mně se nelíbí ty dveře. Protože ona ta postava je otevírá, když kolem nich projde, což je trošku blbě si myslím udělaný, ale budiš. Uděláme tyhle dveře, to si myslím, že bude vyhovovat spíš. Hele, fixovali jsme tolik bugů, že už tam víc bugů ani být nemůže, schválně si tam byly nějaký bugy, já jsem to ani nesledoval, jak moc se to hejbalo. 4 bugy tam zůstaly, to je v pohodě. Tak, máme nějaký GUIčko nebo něco takového, ale tohle, abychom zaměstnali i tu naši holčinu, tak vezmeme tohle za 33 tisíc a potřebujeme na to jednoho grafika a dva programátory, což máme, tým, já mám tady těch umělců nebo těch grafiků, ale to
je neobsazený, takže necháme jádro, přijmeme to, paráda. A designuju to jenom já, jak vidíte, teďka pracuju, protože já jsem jediný designer, což mi tak jako napovídá, že bych mohl začít hledat taky nějakého designéra. Protože já už, jak vidíte, to sám úplně nedávám, nebo trvá mi to docela dlouho, takže by to chtělo designéra. Chtěl by to někoho, kdo nám bude designovat tyhle věci. Tak, teď všichni přijdou do práce, i nováčci. Jo, to, ty program, ty, počkej, cože ty designuješ? Ty máš velice slabý design. Ty nemáš žádný design. Nikdo nemá design. Hele, já vím, že si mi chceš pomoct, ale... Čeče... Mojžíši... Jsi programátor prostě. Takže se nuď. Já to dodělám. Nedodělám! Fakt ne, hele. Fakt ne. Já... Hold to prostě nedodělám a já budu potřebovat designéra. Takže... Sem dáme další stolek. Tohle z toho odstradíme. Yes. A... Je zajímavý, že jsem vstoupil v podstatě jako do stavěcího režimu, aniž bych vstoupil do stavěcího režimu. Vytvoříme mu tady pracovní místo, to je designér, a ne to je artistu, co má designér. Designér měl zase, jo, aha, tak jsem to prodal zbytečně, tak nic. Dobrá. Mm-hmm. Takže to je tohle a jo, jdeme hledat designéra. Mimochodem, já jsem s designováním na tom jak? Já vím tak nějak všechno kromě 2Dčka. 2Dčko s tím mám největší problém. Takže. Hire employees, designer, 2D, přidáme mu trošku, designéři jsou celkem drazí, za 2400, jdeme hledat. Tak, skvělá kompatibilita, dobrá, ale ten skill je tragický, tohle z toho ujde. Velice social, a tohle je pěkné celkem. To celkem pěkné, ale ten skill je tragický, hledat dál, či... Pojďme hledat dál, jasně. To jsem neměl dělat, jdeme hledat dál, ano, to je fakt tragédie. Tohle, Kristýna, Kristýna je perfektní. Network sice slabota, audio podobně, ale zbytek dobrý. Takže bereme Kristýnu, Kristýna González, výborně. Ty budeš holka zde, Kristýno. Boom, a je z tebe designérka. Ano, děkuji. Tak, protože tohle už nám trvá 2 dny designování téhle zakázky a to je docela problém zásadní. To je docela velký zásadní problém a já jsem myslel, že stihnu víc věcí dneska a ono to úplně není. Tak, jednoduchý. Takže až odjede uklízečka, tak si posuneme čas. Přijede Kristýna do práce a uvidíme, jak to bude kmitat teďka rychlejc, ale... Už to jede, už to frčí. Dokončíme systém, můžeme vyvíjet a programátoři se pouští do práce a programují stejně tak jako grafici, kdyby teda furt nechodili k tomu automatu, nekupovali si bramburky a nepili tady espresso. Vy si to bere sebou, to je super! To je bomba! Ono to má tady... A už to zmizelo. Už to někdo odnes. Ukratý to. Duchý to ukrat. Tak, jak vidíte, tak... další věc. Grafici to budou být poměrně rychle dokončený. A pak zase budou víceméně sedět a nudit se. To znamená, že my bychom jim mohli dát nějaký game asset. Třeba tenhle. Za 30 000. Pouze 2,21. To je hezké. To je velice hezké. Teďka ještě nemám rozdělené grafiky na grafiky a ne grafiky. Jestli mi rozumíte. Takže posudem to na 0,54. Výborně. A vezmeme práci pro grafiky, aby měli co dělat. A ideálně teďka je dobrý rozdělit teda do toho týmu grafiků, programátorů a designérů. Jo? Designérka se teďka nudí, protože nemá co designovat. A mě to tady napsalo jednu ještě věc, že kvalita tohle je docela na prd, protože já nejsem příliš
zběhlý ve 2D programování, což proto jsme si najmuli také jiné lidi. Tak, proč je dobrý si to rozdělit na ty týmy? No, protože tyhle grafici, ačkoliv tohle už je víceméně hotový, on to je jenom jako doporučená hodnota, jo, můžete programovat dál. Ale jak si všimli, tak dál programují na tom. To znamená, na 100% se nevinují na té nový zakázce, ale furt pracují trošku na týhle. Proto je důležité, proto je docela fajn už si to rozdělit. A to uděláme tady. A tebe dáme do tohohle týmu, si to zapauzuju, protože oni teďka přestanou makat. A tebe dáme taky sem. A škoda, že tam nejde udělat taková, aby byly součástí víc týmů. No, to možná by se i hodilo docela. Teď oni přestanou makat. Protože jsou součástí týmu Artist a na té zakázce pracuje tým Core. Takže přiřadíme tým Artist. A už zase makají. Ale už nemakají na téhle zakázce. Ono se to bude trošku zvedat. Víte proč? Protože já umím taky trošku art. Já jsem taky umělec. Takže to dělám já. To dělám já a možná to dělají trošku tyhle, ale fakt minimálně ty mají stres. Hele, už se stresuje. Už se stresuje. Nevidíte, jak to stoupá? Od zbourání stresu právě pomáhá to kafe. A takový to nezatěžování těch vašich zaměstnanců. Povoláme úklid do boje. Tady s tou špínou. Dokončím tyhle zakázky a to bude konec. Tak, tohle to je jedna z obrazovek, která se vám čas od času objeví. Zatím tam máme jednoho člověka, ale příště jich tam může být víc a může tam být celá firma taky. Co to je? No, je to zvýšení platu. Backendrusová si myslí, že by si zasloužila víc peněz a požaduje 123 peněz. My můžeme tu částku změnit. Navýšit ještě, anebo snížit těch 123. A já to možná můžu snížit jako i na nulu a chybí mi tady tlačítko odmítnout, jo? Protože já to můžu stáhnout tak, aby to bylo na té nule. A nebo i míň. Ale proč se tady hrát s posuvníkama, když tady může být accept all and close, nebo deny all and close, jo? Odmítnout všechny. Proč? OK. Všechno to vezmeme, ano, za 123 na hodinu. Tak, jsme trošku tady padáme do minusu, ale to vůbec nevadí. To zvládneme. Tak, makejte, hele, tady programujou, už se to blíží. Dneska bychom mohli něco stihnout. Dneska stihneme grafiku, to je úplně jasný. Tak, výborně, promouta nepotřebuje odbagování, takže to bude hnedka. Možná by, když máknou, stihneme i tohle. Stihli jsme to, ale budeme to muset odbagovat a tohle to vydáme, což nám přihraje 29 000. Tohle to hodíme do fáze, do bety. A bude se to odbagovávat příště, zítra. A zítra je mimochodem poslední den, kdy to můžeme dokončit. Pak už budeme mít zpoždění a dostaneme penále. Jo, dneska to musíme vydat. Dneska to musí být hotový. Takže musíte makat, odbagovávat to, jak diví. Nesmí tam zůstat ani jeden brouk, hele, grafici se zase nuděj. Takže my co dáme, tohle, to by mohli zvládnout, si to protři, ale já myslím si, že my máme tak zkušený, že oni to zvládnou. Tady si rovnou můžeme vybrat tým, který na tom bude pracovat, jestli oba, jeden, ten nebo ten. Chceme na to tyhle ty naše umělce. Je to 2D art, music, máme vůbec music, máme tam takhle artist. Audio, výborně. Tohle je horší, ale tohle je celkem cajk. 2D art je fajn. A co tam bylo ještě? User interface graphics. Tady mi chybí nějaký popisek toho. 2D art je jasný, že to bude 2D, music je jasný, že to bude audio, ale co je u user interface graphics? Jo, jaká z těch vlastností ovlivňuje user interface graphics? Systém? Basekill? Co já vím. Dobrá, hele, my to vezmeme, to bude výzva tohle trošku, ale vezmeme to, 53 000 je 53 000. Tam je dost bugů, já je na tom nechám dělat celý den dneska, aby to bylo pořádně odbagovaný, a jak skončej, a už končej, ještě já chvilku, mě už to taky přestalo bavit, tak to vydáváme, 23 891.
To mi upřímně připadá trošku málo. Co se stalo? 205 bugů tam bylo! To byla pěkně hnusná prasárna. Ale kvalita byla outstanding. Tady úplně úžasná, výborná. Ha. Zajímavé, 205 bugů, což nás přišli jsme kvůli tomu o 8,5 tisíce. Ajajaj. Takže, my jsme se trošku posunuli tady v našem, naší firmičce. Máme místo ještě pro jednoho grafika. Máme místo pro marketéra, tady si uděláme. Najmeme pak, budeme potřebovat, protože já si to teďka zahraju lehce. Já jsem říkal, že to bude kratší, že? 40 minut, super. Já si to zahraju ještě, trošku to navýším, trošku našetřím prachy. Protože teď ze začátku musíte našetřit hodně peněz na vývoj toho vlastního softwaru. Příště už se podíváme čistě na vývoj softwaru a uvidíte, jak to vypadá, co všechno se tam musí naklikat a co všechno co ovlivňuje a tak dále, co se dělá, jak to vůbec dopadne. Tak, ale potřebujete mít hodně peněz, protože v takhle malém týmu na tom softwaru dělá celý váš tým, celá vaše firma na tom dělá. Jo, designéři to ze začátku budou designovat, programátoři a grafici to pak budou programovat a marketér, který ho ještě musíme najmout pak. Se to bude snažit nějakým způsobem protlačit na tom trhu. Mimochodem tady vidíte všechny společnosti a tady vidíte všechen software, jo, který aktuálně existuje tady v té hře. Jakože umělá inteligence ho má. Takže s tímhle vším soupeříme. A to se taky podíváme. I na tohle, i na další věci. Jo, takže celá vaše firma, všichni pracují na tom jednom softwaru. A samozřejmě, když všichni pracují na tomhle softwaru, tak nepracují na ničem jiným. A když nepracují na ničem jiným, tak neplníte kontrakty a nevyděláváte. Takže proděláváte. Kolik proděláváme, se můžeme podívat tady na financích. Protože za platy my dáme 20 771. Včetně teda úklidu. Jo? Plus za údržbu 2692. To jsou účty. Takže celkově, tady jsme teda něco vydělali na softwaru, jo, to jsme vzali tu zakázku, že jsme dostali předem. Interest, jasně. Takže my musíme našetřit, my musíme mít tolik peněz, aby, a ten vývoj, to je měsíčně, jo, a ten vývoj toho softwaru může trvat třeba rok. No, my nebudeme dělat něco závratně složitýho, něco jednoduchého, uděláme nějaký program grafický nebo něco takového. Ještě se podíváme, co vlastně v čem excelujeme a tomu přizpůsobíme ten program, který vyvineme, ale vy musíte být takových peněz, abyste přežili ten rok. Případně vy, co se může udělat, tak vy můžete takhle to pauznout, ten váš projekt. Vzít pár teda zakázek a trošku si přivydělat, jo, našetřit zase nějaký penízky. A pak to zase pustit a pracovat na tom svým projektu. Problém je, že když pak se dostanete do fáze, kdy si dáte pevný datum, kdy to vyjde, tak ho musíte dodržet, jinak to bude špatný. Jo? Vy samozřejmě nemusíte pauzovat a můžete během toho ty zakázky dělat, jenže to se pak dostává ke slovu stres. A tedy ti, kteří se vystresují snadno, budou vystresovaní a ta jejich efektivita práce klesne, takže to bude vlastně ještě horší. Takže to jsou věci, které musíte brát v potaz. Jak jsem říkal na začátku prvního dílu, tohle je hra poměrně ne úplně složitá, ale je tam hodně vrstev a je hodně věcí, na které si musíte dávat pozor, takže je dobrý mít na paměti spoustu faktorů, které tady ovlivňují výsledek té vaší práce a celý ten váš tým. Já myslím, že máme hezký kancly, máme všechno tady tak jako pěkný, možná obměním ty místnosti a tak dále, ale pro dnešek je to vše, já jsem zase nedodržel to, co jsem říkal na začátku, že to bude krátké, je to dlouhé, zase jako šňůra od trenek a jo, to vše. Příště si uděláme vlastní software. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Software Gang a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.